Ahoj všem, dneska budu takovým bořičem mýtů a podíváme se na to, jestli půst požírá svaly nebo ne. Napřed se mrkneme na to, co půst v těle dělá, aby jsme lépe pochopili všechny souvislosti. Půst jako první začne hrabat na tuky. To je pro něj nejlepší zdroj energie, nejlíp si s tím pracuje. A mezi tím, ve stejnou chvilku, hledá poškozené buňky těle a buňky, které tam jsou navíc, což znamená třeba nějaký nádory, polypy nebo něco takového. A tohle se děje v jeden okamžik. A je jedno, kde ty buňky jsou, ty poškozené, jestli jsou ve svalech, v orgánech nebo někde uložený a tak dále. A teprve potom, kdyby vlastně požral veškerý tuk, veškerý poškozený buňky, veškerý buňky, které tam jsou navíc, veškerý hleny a tak dále, tak potom začne hrabat a požírat vlastní tělo. To znamená svaly a orgány. A samozřejmě dělá to s určitou prioritou. To znamená napřed svaly, který moc nepoužívá, potom svaly, který jsou nutný pro nějakou funkci a tak dále, orgánů a tak. A potom samotní orgány a zase s určitou prioritou. První by šly na řadu střeva, pak játra a nakonec vlastně mozek a potom srdce. A tím by došlo ke smrti. Samozřejmě k té smrti už by došlo mnohem dřív a tam už se to vůbec nesmí dostat, ten půst. Už ve chvíli, kdyby se začaly požírat jakýkoliv orgány, pak už by se nešlo vrátit na jídlo. Už by byly poškozený střeva, játra, žaludek, cokoliv. Jo, co se zrovna během toho půstu nepoužívá, ale používalo by se později. Takže sem v žádném případě to nesmí dojít. Ale naopak, my můžeme půst využívat vlastně v té první fázi právě na uzdravování a na regeneraci těla a buněk. Takže tohle je nutné při půstu vědět, kam až smím do toho půstu zajít. Samozřejmě musím dostat signál, kdy už je od toho těla, kdy už musím zpátky na jídlo. Tím hlavním signálem je, když dostanu silný hlad. To je pro mě jasný signál, že musím zpátky, prostě neodkladně. Nebo když mi zrůžový jazyk, což se většinou děje ve stejný okamžik, a znamená to, že už je vyčištěno to, co v tom těle už nemá být, že vyčištěno jsou právě ty nádory, že jsou vyčištěny buňky. A v tu chvíli mi to zahlásí vlastně i tím jazykem, že je všechno v pořádku. Kdybych tuhle tu fázi překročil, pak dochází k totální destrukci. Když se podíváme potom v praxi, jak to vypadá, protože jsem samozřejmě chtěl vědět, co se odehrává v tom těle a kolik mi zmizí tuků a kolik mi zmizí svalů a podobně, tak jsem to samozřejmě začal měřit. A protože ty půsty dělám často, pravidelně každý 3 měsíce, jsou většinou delší, 10 dní až třeba 3 týdenní a někdy i delší třeba, tak používal jsem samozřejmě váhu na to, která mi měřila vodu, svaly, tuk, takže jsem to mohl krásně pozorovat, měřit a udělat si z toho sám takový závěr a zároveň pozorovat to s tím, jak se cítím, jestli mi něco z těla mizí, co mi mizí, jo, a pak je to teprve jasný. Takže když to hodím do těch hodnot, tak na začátku půstu, třeba toho 10denního, mám 70 kg. Na konci půstu, po těch 10 dnech, mám 65 kg a krásně si můžu vlastně spočítat, kolik procent tuku jsem měl na začátku, když jsem měl 10% tuku, což je 7 kg, a na konci toho půstu jsem měl 6% tuku, což je nějakých 4,2 kg tuku mi zůstalo. Takže rozdíl je nějakých 2,8 kg tuku, co potřeboval ten půst vlastně na tu energii. Svalů jsem měl na začátku půstu 42,5%, což bylo necelých 30 kg, přesně 29 a 3 čtvrtě kila svalů. A na konci půstu jsem měl 45% svalů, ale to není víc, samozřejmě v poměru těch 65 kil je to 29 a čtvrt kila. Jo, vypadá to jako víc, ale vždycky je to v poměru, takže rozdíl byl půl kila. Takže o půl kila jsem měl méně svalů, což vlastně v porovnání s 30 kg celkového objemu je skoro nic. A ještě navíc se jedná o poškozený buňky, svaly, takže ten sval je potom na konci toho půstu zregenerovaný, má obrovskou sílu. Udělám
vlastně víc kliků, přítahů, čehokoliv, a to o třeba o 20% a víc. Jo, ze 40 kliků najednou udělám třeba přes 50 kliků a bez nějakého tréninku. Takže ten sval je vyčištěný, zregenerovaný a samozřejmě ještě vážím o něco míň, třeba o těch necelých 10%, ale ten výkon těch svalů je potom mnohem vyšší. Samozřejmě vás asi teď napadlo, že tam chybí do těch 5 kilo něco. Jo, půl kilo je svalů, 2,8 jsou tuky, to je 3,3, pak je tam, vyčistí se střeva, tam může být taky třeba kilo, jo, stolice a nějaký ještě odpady, nějaký stvrdlý výkaly, kalový kameny a všechno, co se u toho půstu uvolní. Pak se můžou požrat, vyčistit nějaký hleny, nějaký přebytky v tom těle, hleny to určitě budou. A pak trošičku zmizí i voda, přestože na konci půstu je o 2% třeba ta voda v tom těle zase vyšší. Ale v celkovém úbytku to zase může udělat třeba nějaký půl litřík nebo něco takového. A je to zase proto, že jsme nepoužívali při půstu žádnou sůl, takže ta přebytečná voda, která pracuje s tou solí, jo, a různě vyplavuje z těla, vlastně pak taky může zmizet a zůstává v těle opravdu jenom to potřebné, s čím si to tělo při tom půstu může pracovat. Takže celkový úbytek 5 kilo. Sami vidíte, že přes 50% bylo tuku. Jo, svalů jenom 10% z celkového toho objemu. Ale když se podíváme na celkový úbytek, vlastně procentuální úbytek tuku, kde na začátku bylo 7 kilo a na konci toho půstu 4,2, tak je to vlastně úbytek 40%. 40% tuku to požere. A když se podíváme na svaly, kde je téměř 30 kilo svalů na tom těle a zmizí vlastně půl kila, tak je to úbytek jenom necelý 2% těch svalů. Takže sami vidíte, kolik to požírá tuků a kolik to požírá svalů a plus těch ostatních věcí. Takže myslím si, že to je úplně jasný, co se v tom těle děje, jo, a že máme o těch půstech takový různý předsudky, a různě nás někdo tím straší třeba, ale to, co cítím já, co se mi děje s tělem, jak to tělo vypadá, je úplně jasný. Důležitý pro mě, jak se cítím, jo, jako mám energii, co mi ten půst dává. A to je ten hlavní smysl toho, proč to dělám. Samozřejmě mám i sílu, jo, ty svaly tam zůstávají, takže všechno je v naprostém pořádku. Sílu mám mnohem větší. Mám nadprůměrnou sílu v porovnání se svýma vrstevníkama. Můžu vlastně závodit téměř ještě s mladíkama v nějakých sportech samozřejmě. Takže to tělo zůstává pořád mladý, pořád štíhlý. A to je pro mě moc, moc důležitý. A proto jsem se těmi půsty začal zabývat. Protože vidím, co to přináší. A že vlastně mi to naopak nic odnáší. Nic neodnáší. A to, co mi to odnáší, to si nechám rád odnést. Takže to je pro dnešek všechno. Mějte se moc fajn.